Zápas s Ruskama jsme se hodně těšili, protože jsme si nebyli úplně jistí, jestli to bude jako ten lehčí zápas nebo ten těžší, ale věděli jsme, že to jsou papírově těžší soupeři a hlavně se o nich ví, že jsou to takové jako roboti a jsou hodně silní pálkaři. Takže jsme se jich trošku báli, ale jakmile jsme začali střílet a náš útok byl hodně silný, tak se vlastně ukázalo, že jsme silnější a umíme se kousnout a umíme se vyhecovat a vlastně můžeme dobře pálit. Já jsem byla docela nervózní před tím zápasem s Ruskem, protože jsem vlastně slyšela samochválu, jak jsou dobrý pálkařky a takhle, ale potom, co holky dali ten první bod a stříleli je proti té první směně, tak jsem šla potom už mnohem lepším pocitem házet a po těch strikeoutech, co přišly hned první směně, jsem zase se dostala do té své pohody a bylo to super. Na zápas s Ruskem jsme se důkladně připravili, soupeře jsme si předem naskautovali, ale samozřejmě ani tak jsme nevěděli, co nás přesně v tom zápase bude čekat a jak se bude vyvíjet. Nicméně od první směny náš útok dokázal produkovat body, takže jsme si velmi oddechli a naše obrana nepustila prakticky žádný bod. Z 15 autů jsme zahráli 13 strikeoutů a 2 auty ze vzduchu, takže se dá říct, že Rusáci si na ten balon příliš ani nesáhli, neprosadili se v tom útoku. Tak zápas s Litvou nás zase vrátil trošku o level níže, řekl bych. Takhle jednoduchý zápas už na tomto turnaji zřejmě nezažijeme, takže se jednalo o takovou tu poslední v úvozovkách povinnou výhru. Zvládli jsme to na jedničku a jsem nejvíc rád za to, že náš tým dokázal hrát svou hru, nepřizpůsobil se soupeři a jeho opravdu trošku nižší úrovni, než je ta naše. A skutečně naprosto zodpovědně jsme do toho vlítli a uhráli rozdíl.